Dobré ráno, je sobota, ježíš, hej, je sobota, ráno, 5:37 ráno, dala jsem si budíka na 4:30, no to jsem teda fakt nestala, vám povím, jako, pokoušela jsem se o to a říkám si, no dobrý, tak ještě mám jako 5 minut, tak já si a jako hajnu, jsem si dala 2 budíky, tak. Já si jako hajnu a prostě jsem takhle držela ty oči a pak jsem to prostě to předala. A jdu vám slíbeně ukázat teda tohle, protože mohla jsem se kurva, mohla jsem ležet v posteli, vidíte. Tak je to, já vím, je to takový to, ale já nevím, jak se to dělá. Takže, takhle si to odevřeš, no a podívej. Tady je tenhle box, tady je tam moje taška a tady jsou ty stříkatka. Tady jsou dvě takový lonžový vodítka, jak říkala mamka. A tady je ohlávka pro Arta. Jako ona se mu vyvlíká, ale ona je hrozně hezká, takže si prostě vezmu. A jdu vám ukázat, co je v těch boxíkách. Takže, začneme kýblíkem. Prostě tohle je lesk, aby se lesknul, tak on byl úplně nádherný, překrásný, to spíš teda. Hlavně nemůžete to dávat, když jdete jezdit, protože to sedlo pak tam bude klouzat, jo. Ale jako na hřívu se může. Pak tady to je nějaký mazání, jako extrémně power, no nechápu, ale dobrý. Pak máme olej, ten je super, jako taky nevím na co, ale máme ho. A tohle, toto teda se omlouvám, ale to je poloprázdný a nechápu, co to je. Ptáčky ty tady zpívají úplně místo rádia. A tady je box, ve kterém jsou například rukavice, česátka, gumičky, hřebeny. Pak tady ta mycí houba, mastička a takové věci. Ještě nějaký a pak samozřejmě čištění. To není můj boxík, to je mamky, ale ona to se si ho takhle koupila, udělala jsem si tam takové věci a pak jsem ho dala a dostala jsem k Vánocům toto. Takže vidíte, takhle super. Tady zasadlo, aby jsme se mohli natáčet. No, myslím si, že kvůli tomu to tam nebylo. A tady frajer nějaký úplně najetej. Podívej, jak jede. Podívej na něj. Ten jede, říkám. No, jako říkala jsem, že ten hangr ráno zametu, ale to se teda omlouvám, je zima jak někde. A podívejte se, jak to tam vypadá. Já tam teda nevidím. Ale to mám takový. Jdeme tudy. Tudy povědět já, prosím. Takže. Okay. No, jako myslím si, že si tady asi jako přežijou, že? Okay. To je v pohodě. No a takhle to tady vypadá. Kdo nebyl v hangru, já jsem tady byla tak půlku života. Když jsem byla menší, jsem si hrála na koníčky. Takže, udělala jsem hangr tour a teď jdeme pro s Arabelkou a tady už jsme u April, ahoj! Ještě je naše April. Ahoj, krása. Jaká vám to vypnu, protože mě asi odpadne ruka. A bude ti chlupa! Ty vogu, když já jdu na jinou stranu. Pane bože. No, takže tady je April, super, a jdeme pryč. Úplně někam, kilometr dozadu. Protože jsem si to spletla. Takže super. Mimochodem, je mi zima, takže jako nevím, koho to zajímá, ale jako mě jo, protože mě fakt nemám rád, když mě zima. Zima, ale horší je vedr, to teda nevadí mnohem víc. Ale už jdu teda správným směrem. Teď tady asi vyběhly tak dva zajdové, no. Tam s tím hangrem vyběhly. A tady můj kocůr jede vylovit, teda prostě vylovit, nebo prostě jde lovit. Tady jsou naše pipky a jdeme. Tamhle, až vidíte to, tam jak je ten sloup, tak tam jsou taky ty dvě skvrnky. To jsou oni. Hello! No ale podívej, teď jsou furt nádherný. Koukej, jak teď stojí. No, ta noha teda. Ahoj, bobe, ty si tesis! Jezus, no on má ten blbej nos, že? Musíme to nějak vyřešit. Ahoj, bobečku, tak pojdeme. Pojď. Podívej, no tak jestli se tam tamka postaví. No tak to je boží. Jako mě to totiž nešlo moc postavit, jo. No podívej, ještě tu afinu nenom mám. Já ho můžem takhle v sošku mu uděláme. Už jdou se mnou, vidíte, jak se těší. Poběž, je on běží, to je super. Hele.
ty jsi hodný poník. Tak jsme tu. Moc hodný bobek. Ahoj. Koukej, jaký hodný. Lásko, ahoj. No, ahoj, Belinko. Taky. Musím je pozdravit a teďka jdu pro ně. Čau, přátelé, už jsem tady taky. No, samozřejmě se poníčci vyválely, ale jelikož jsme je sem dávali už suchý. Je tam běží zajíc? No jo, on tady běží. Jelikož už byly suchý, tak si myslím, že je lehko. Vyčistíme. Přejedem je a jdeme nakládat. Tak pojď. Chceš otevřít? Mamka má moji Anču, jo? Anča je toto. To je moje oblíbené Lilinčino kolo. Jak ses vyspala, Lili? Ne, dobře. Já jsem spala 4 hodiny. Paráda. Takže zítřejší neděle bude spací. Tak, bodky, bičíky, uzdečka pro Arta, ohlávka pro Arabel. Máme. Mamka už čistí, já jsem ho vyčistila a mamka tady drbe ty fleky. Můžete vidět. Mamka tady drbe ty fleky hnusný, který si udělal... Jo. Ale myslím si, že dopadne líp, než když bychom je dali do boxu. To se nemyslím. Ale je 6.11. Takže už pomalu nakládáme? Ne. Aleši, vem tu rašpli, prosím tě. Uvidíme, jestli použijeme, ale vem jí. Já jim to jdu zamíst. Ale oni to vlastně stejně tak roztahají a poserou se tam, tak to nejdu, kámošky. A tady je držátko na seno. A kde budou popat? Tady jsme zacpali to. Takovýhle mističku na jádro. A pojedeme asi do hoďku. Takže v pohodě. Doporučuji koně, strčte si ho třeba do pokličku, on tam bude držet věci. Fakt jako. Art mě vždycky poslouží. Tak, tady je síla a pasunka. Tady mám to už drby. Ještě, že máme tenhle spray, jinak já nevím, co bychom dělali bez něho. Museli bychom stát ještě o hodinu dřív a koupit. Tak, já myslím, že takhle dobrý na převoz, ne? Ano, pohodlka. Všechno tohle a jdeme, mamka tady. Vždycky. Bandažuje. Art zvedá nohu, tak jsem zvědá, co bude dělat Arabel. To si bandažujeme. Art to vidí poprvé. Koukaj, jak má hubenou nožičku, hezky. Nech toho. Obyku, dobrý. Koukejte, jak má hvězdičku. To je roztomilý, že? Takže takhle jí máme. Pána hvězdička už má jednu nohu. To si jako nepotřebuje. Ne, jinak si tam skoč ještě. Kam? Ona nemá mobil. Lily, no. Chceš nebo nechceš? Asi jako ne. Ne, určitě jo. Obo jo. No tak mazej. Tak obouvám si tyhle boty, protože si je teďka prozatím beru. Ježišmarjo. Dělaj. Ty boko, mě už jsou tak pomalu menší, no. Dobrý. Tak, mám tady tohle, to je snídaně. Jako, tady mám mobil. A... Ten mi ukazuje 6.21. Takže máme asi ještě chvilku, já nevím, kolik máme vyjet, asi pojedeme hodinu. A máme tam už se zapisovat 9, že pojedeme tak 8:30. A to je tady moje číča, ahoj! Ježiš, to tam máš nevocázku. Podívejte, jak je Artík úplně barevný. A Vlka taky. Jdeme. Jak jsou krásný, jsme. No.
Tak tati, ty toč. Tak já točím. A to počkej. A do toho mobilu, ať to měl takhle. No tak takhle. A tam já myslela, že Lily bude točit a táta bude asi... Ty jo, to hezky točí. Bacha na to bahnu zrovna, to takhle blbě tady... To chce naložit jednoho a hned současně druhýho. No jo, ale co mám dělat? Tak když mám natáčet, tak co mám dělat? No běž, na mě se nebojí, jo, už se nebojí. Běž, podlaska. A ještě ho neváš? Teď ho cvakni, může tam cvaknout? Arti, už si papa. Arti, už tam je? Tak hodná. Strašně hodná. Hore, prosím tě, jo, tvůj taky, to už se rozplývá na podzim. Hele, zavřete mi to někdo. Hele, super, cool. Hodná. Tak až jí úplně na poprvý, ani jeden ten tam neměl. Belinka jde poprvý, taky dobrá. A on jede po druhé, takže... Malá kobylka. On jede po druhé. Takže super. Takže taky hodnej, na to šel po druhý. Jaká jsou borci? Jsou takový borci. Tak vodítko. Pa, čau, Bartíku. A nebojte se. Lilinko, je pak ses vyspala? Jdem vykládat? A Rabelko, ty jsi to vzala sama, to se no. Ty jste šikulky. Mají, jsou posraný, to bylo jasný. Tak jdem vykládat. A já chci Arta. Tak, můžem. Teď půjde s ní. Ne, půjde první Arabela. No. Tak máme katalog, byla jsem na veterinární přejímce a už se nám to tady kropí. Dobrý den. Takže to teda, já jsem sice byla jenom na jedné výstavě, ale ani na fotkách nikde, ani na videu jsem neviděla ještě teda výstavní obdélník na písku. Ale vypadá píseček krásně, bude zavlažený, tak snad se hezky poběží nám i koníkům. Cože? No, tak děkuji, to je informace. Už jsme tady, ale to mamka říkala. Už mamka tady drbe nožičky, protože si je samozřejmě pokadili. To vlastní. No, jakoby jo. Protože oni jako to nevydrží. Já jsem spala, takže mě to dlouhý nepřišlo, ale měla jsem chvilkama pocit, že jsem spala, pak jsem měla pocit, že jsem nespala. Ale bylo to asi hoďka 10 minut, ale nebylo to jako dlouhý, ale... No, i jo. A tady je ten můj bod, podívej na něj, to je boží, hej, to slunce, to mě tam vadí. No tak teď podívej. No jak ty vlko, já odpadnu. No vím, že asi jste viděli někdy možná hezčí koně, ale já ne. Tak já myslím, že lepší už to nebude. Viď, Arabelko, jsi krásná. Tam už jsi obalila kopítko prachem, ale to neva. Krásná, krásná jsi, ano.
Tak co, Lili? Nejsiš nervní? Dobrý, dobrý, máš krásnýho koně, buď natěšená. Krásný koně, ale holka se trošku tne. A já mám teda taky krásnýho. Jak divně to naříct, holka. Aha, to by mohla... To by mohla ta holka i zkazit, co? Řeknou, kuň hezký, ale dítě se blbě tvářilo. Takže máme vidět, nebo vidíme na kruhu číslo 1. Je to hřebeček dvouletý Jumbo, narozený v roce 2020, Karlem Jolly Joker po Helen Harrow, který získal první místo. A následně se do kruhu číslo 1 připravili trysničky 3 leté, a to trysnička s číslem 2 Shannon from Toffee, Alvaro Arabel, a poté bude následovat šampiona mladý sekce B. Na kruhu číslo 2 se nám představují roční hřebečci, a to s číslem 37 Calcifer, s číslem 38 Chester Storm, s číslem 39 Thorfinn Prince a s číslem 40 Domenico Torin. Takže pan posuzovatel si hřebečky teďka staví do výstavní pozice. Takže na kruhu číslo 1 se nám převádí listnička s číslem 3. Je to Alvaro Arabel po otci Chandru Landra, Canforu Grenadier. Matka je Apollon Celebration po Morfitter Gaben. Majitelem je paní Veronika Provazníková ze Sezonic, chovatelem pan Aleš Duda. A tuto kvíslu si převádí také majitelka. A já tak poprosím, aby se připravili do šampionátu mladí. A já rovnou poprosím, aby se připravili do kruhu číslo 1 první umístění, to znamená roční dvouletý hřebeček číslo 128 a číslo 1. A budeme soutěžit o šampiona mladí sekce B. Takže teď se hodnotí doporučení do akceleračního programu těchto dvou desen, případně samozřejmě nejen do akceleračního programu, protože akcelerační program je pouze pro ten nejlepší chov v rámci celé české plemenné knihy, ale je samozřejmě velice složité a se do akceleračního programu dostanete opravdu selekční program, výběr pro nejlepší jedince v rámci celého českého chovu. Pan posuzovatel dává doporučení a následně toto doporučení je potom konzultováno s inspektorem chovu koní a s členy Rady plemenné knihy. Takže vyhodnocení bude až po celé výstavě. Shannon from Toffee a Alvaro Arabel, dále ročního hřebečka Caldrago a potom dvouletého hřebečka Jumbo. Mm-hmm.
Takže ještě jednou poprosím do kruhu číslo 2. Už může přijít dřeveček Kaspián s číslem 43. Dále Karasimovu Diamonds s číslem 44. Takže v šampionátu mladý zvítězil hřebeček číslem 128, roční hřebeček Galdrago. Tak už se připravuje Lilinka s Artíkem. Tak, toč, pojď, zrychli. Ty musíš v zatáčce zrychlit a jeho zpomalit, jo? Tak, trošku jsme tady zazmatkovali, kdo kdy kam jde. A Lili teda jde s Artíkem. Bude následovat Stůj. Tak, cukni si mu, neboj. Teď nemusíš. Teď čekáš jenom. Lili, nerozčiluj se. Jenom poběžíš tak, jak to půjde. Čekej. Ne. Koukej na slečnu. Tak. Gershen z Německa a předvádí Andrea Jílová. S číslem 5 na ní předvádí písnička Alvaro Artemun, pardon, Balach Alvaro Artemun po otci Morpíky Gavain, který je po předci Downland Goldplay, Mokké Agáta, to je Frankenhez Amon, majitel je paní Veronika Provazníková z Bobinovče, chovatelem pan Pavel Provazník a předvádí Liliane Dáková. A stůj. Tak a nyní dochází k vyhodnocení dvou až tříletých hřebečků. Je to hřebeček Kaspia s číslem 43, hřebeček s číslem 43 Karasimovu Diamonds, s číslem 45 Charlie a s číslem 46 Sherry Zippo. A pan chovatel si je postupně připravuje také vyhodnocení. Jak jsem říkala, tak na kruhu číslo 1 vidíme dvě písničky, a to písnička Alvaro Artemun. Alvaro Artemun, mluvám se ještě jednou, a s číslem 6 Three Stars Dancing Crows. A poprosím, aby se potom do kruhu číslo 1 připravili s číslem 8 Klisna Sagi, s číslem 9 Lightly Valencia. A do druhého kruhu. Takže součástí vyhodnocení hřebečků na kruh číslo 2, hřebečku Velšpár Kret, je také udělení výběru do plamené. Pojď, zrychli. První místo. Nevadí, běž dál. Číslem 46 Sherry Zippo. Tento hřebeček je v majetku paní Kateřiny Stupkové. Jeho otcem je Zalal van Enkershof po Orchard Wildman. Tento tmavý plavák je po Connemara hřebci Diamant Spian. Juhu. Tento hřebec
je po otci teda velká spr, pro po Landevilli Bonher, matka je Jacqueline po Avarovi. A na kruhu číslo 1 došlo k vyhodnocení a první místo patří Valachovi Alvero Artemon v majetku pana a paní Veroniky Provazníkové, chovatelem je pan Pavel Provazník a tento Valach je po hřebci Morky Krgavein a matka Agáta po Frankenhex Amor a číslem 6, druhé místo, Kýstár Zdencink. Tak co, Lele, jak jste dopadli? První místo! Takže gratuluju, vystavovatelko. Takže. Tak, Arti, kde ještě šampionát? Který je u nás tady u hlasatelského stanoviště a hledá maminku. Stydí si nám říct jméno, ale poprosím. Tak, výborně. Takže Tomášek se našel. Tak, takže Tomášek našel pravděpodobně svoji sestřičku, takže to dobře dopadlo, to jsme moc rádi. Agátu a jeho, protože říkám, já tam nebudu jako s ní to, jo. A má ty cenu je. Lili, nemůžeš mu kopat do nohy. Když ty jsi tady stála, on hrabala, ty jsi do něj kopla. To nemůžeš. Můžeš to, má jenom. Tak, teď ještě Lili půjde. Poslední kategorii, mladý vystavovatel. A pak půjdeme s Arabelkou na svod. A pofrčíme domů. Artemon s číslem 7 Maran Papry, s Klárou Musilovou. S číslem 9, Anička Matějková s Lajnou Galecí. S číslem 59, Sidona Tučková Šardoné. S číslem 61, Janec Lucí Šardonu. Úsměv, úsměv, úsměv! Karolina Červená, Trojice Holina. Zlobím je, ale ona je protivná. A do kruhu číslo 2 poprosím, aby se dostavili hřebci. No, tady má teda Lili konkurenci, ale mladýho vystavovatele, jako to je jen taková zkouška, protože teda je pravda, že nemá správné oblečení a ani moc neví, co má dělat, ale tak si to zkusí a kdybyste mu chtěla věnovat, tak příště už bude vědět. Zrychli! Zrychli! Takže mladé vystavovatele máme kompletní, můžeme posuzovat. Stejně tak, jako máme kompletní třídu hřebců v rámci sekce Belšparkre. Připravila třída jedna, hřebců starší, a to hřeben Grey. Následovat potom bude šampionát dospělý, Belšparkre, a potom celkový šampionát, sekce Belšparkre. Pokračovat potom budeme sekci C, a závěr sekce D. Telškov. Takže nyní vidíme Rizáka, hřebce Parkhausen Schaffrán, narozeného v roce 2018, pohutková výška hulková 158 cm. Jeho hřebec je Sokrhal, jeho ocen je Morky Krikavej, podal Len Kotflej. Viděli jste ho i předtím v rámci prezentace v sekci B. Matka je Agáta po Frankenhex Amor. Majitelem je Veronika Provazníková ze Sezenic, chovatelem pan Pavel Provazník. S číslem 7 vidíme Čekej, paní slečna ti řekne. Ty už zběžela, čekej. V roce 2010 už jste ho viděli v rámci prezentace jak ve své sekci, tak i v rámci mladého vystavovatele. Lili! Jeho pohoutková výška je 127 cm.
matka je ten Volčeli Bůsu, potom je spadl. A otec je Čulá Royal Parlo, Fairywood Parley Prince. Majitelem je pan Adam Akiliánová z Krupky, chovatelem Denisa Fechter. S číslem 9 se předvádí Anička Matějková. Anička Matějková má 11 let a předvádí Risku sekce B Lajutry Valenci, narozenou v roce 2000. Tato Riska je po hřebci Šalom pod Downland Fitfood, Matkavena Obranko. Majitelem je Kateřina Stránská, řebčí Valaro, chovatelem je Horsway SRO. Číslem 59 vidíme Simonu předvádí tohoto Balacha Obranci mladého, třídy mladého vystavatele do 12 let. A tento balach je po hřebci Spring Stars Jarno, po Holin Dante, matka Julie v Ponytypu. Malitelem je pan Milan Kadlec z Třebovle, chovatelem pan Pavel Znamínko. Tuto třídu nám uzavírá s číslem... Rychle, dlouhá stěna, rychle. ...předvádí Karolína Červená. 11-letá Karolínka předvádí tuto klisku, která má 137 cm a je narozená v roce 2018. Otcem této klisny je Menai Supermassive, Menai Superstar, matka Hlinovský Mrák Knight o Arvalia, Zara a Rocket Berry. Tak a my už máme řadce Grey v rámci výstavní třídy, další pár brek, řadci 8-letí a starší. Tento hřebec je narozený v roce 1999. Slyšíte dobře, 1999. Tento plavák má 127 cm kohoutkové výšky a je zařazený do hlavní plamenné knihy a akceleračního programu. Jeho otcem je Francis Kennedy. Takže pauza, pardon, já jsem vyhlásila špatně pauzu, takže pauza bude následovat až po sekci C. Takže ještě dojde k vyhodnocení celé sekce C a poté bude následovat pauza pro pana posuzovatele. Jubi! Gratulujeme, Lili! Hezky. Cože? Takže čtvrtá? Pan posuzovatel opět velice jo, určitě, kladně hodnotil mladého vystavovatele. Takže první a čtvrté místo ve své podstatě úplně stejné kvality. První až čtvrté místo stejné kvality. A já poprosím... Tak, už je skoro po výstavě, no. Není, ale... Pane Fernou. Ale už takové... My jsme skončili. A ukážu vám, co jsem vyhrála. Mamka vyhrála druhé místo, ale ona potřebovala uchovnit Arabel, takže tady mám druhé místo, super, perfekt. Pak já mám... první. Takže to je za Arto nějakou skupinu. A tady to pak bylo jako mladý chovatel. Mladý, prostě, že jsem malá. A to jsem vyhrála. Oni řekli, že první místo, druhý, třetí, čtvrtý bylo úplně stejný, takže nám prostě dali nějaký sušky. Já jsem dostala asi čtvrtou nebo třetí, jako netuším. Asi tak. A pak jsem vyhrála korunku z papíru. Jo, tady ten balíček, ten mám z toho mladého chovatele, nebo já nevím, jak se mu tomu říká, prostě tomu mladému, ten mladý, prostě, tady vám to mamka napíše snad, doufám. A dostala jsem korunku, která se dá takhle složit, no a tady to se pak ustřená, prostě seš nádherná. Asi ne, ona je kuchařka, ale tak to nevá. Ona už je taková ohlá, víš, takže musíme trošku nám kuchy. Pak jsem vyhrála tady to ne. Já jsem si tam dala jako džusík, ale ten jsem nevyhrála. No, tady jsem vyhrála zubozo, což je úplně jako roztomilý takový. Vyhrála jsem minifixičky, takže super. Jsou roztomilý, koukujte takhle, jsou velký. Což je rozkošný. A pak jsem vyhrála, to vyhrála úplně vždycky, to je prostě úplně jako, bych se divila, kdybych to nevyhrála. A to je tohle.
Vždycky, když jsem se někde umístila, tak jsem vyhrála tohle. Tohle je, mám jich doma tak 500 a jsou fakt super, nikdy je nepoužila a měla bych. Ale jako já ve tmě nejezdím, že? Takže proč? Nejezdím ani na koni, ani na kole, ani nechodím. A pak jsem dostala unicornový pomůcky. Unicorn... Já nevím, jak to přečtu, ale Trey. No nevím, prostě je tady to. Kamo. No prostě tak vypadá. Je to neprodávaný vzorek s unicornem. A jsou to pamatky, takže miluju. A to je vše. Jo a pak ten pitlík. Takže takovej ten pitlík. Ono už je špinavý, protože tady je všude taková hlína, právo hlína. To vypadá pitlíček. A to je všechno. Tak. Super. A mám strašný hlad, takže bylo nepříjemná. Ale jinak to bylo dobrý, až na to vedro, to je fakt jako mazec. A nevím, co budu dělat, až těch stupňů bude ještě víc, třeba v Turecku. Půjdu do Turecka a tam nevím, teda tam si jako... Tam to asi úplně nedám, tam se potopím do moře a už se nevynořím. A už se převlít, protože já to nedám. Protože vidím tyhle dveře z pedatvadla. Koukejte, už se mi přebařil mozek. Jako jestli zítra nebudu mít úpal, tak to budu velmi šťastná. Přátelé, tak už jsme doma. Chladíme koně. Sedlo mě visej. Lilinka je strašně unavená, já teda taky, ale osprchuju teda koně a dám je na pastvinu k ostatním a nevím, asi jdeme spát, dáme si taky sprchu a jdeme spát. Tak, jsme je vypustili. Agátka seznamuje prcka s nima. Tak to snad bude v pohodě. No. Gátko, do rohu ho nevoď. Nemá bílý brýle, má tmavý. No, ale tady se mu mění celá ten bok. Ten bok byl tmavý a teďka je světle, do bíla. Já si to normálně není Izabela. A to asi ne. Izabely se asi raději Izabely, ne? Nevím. Nevím, možná jo, možná se rodí Izabely. Ty jsi chtěla tady doma teplou vodu, ty jsi nedala na výstavě studenou. Selinka je ani nepřišla přivítat. Úplně, ještě že už jsem stará, že jsem tam nemusela jet. Přátelé, děkujeme za zhlédnutí videa, ukončujeme vlog. Ani nevím, jestli jsme vám tam někde řekli, jak vlastně naše koně dopadly. Jo. Je pípána mikrovlnka. Já jsem dneska celý den nejedla, tak se jdeme najíst. Lili už papá konečně, ale Lili něco jedla. Ale tak teda, Artemon vyhrál svůj kategorii, byl první. A Arabelka byla druhá. Nicméně dostala doporučení do akceleračního programu. Takže mám radost. Byli jsme na svodu, takže teďka teda uvidíme. Máš na puse bramboru. Teďka teda uvidíme, jestli že se to, já tomu moc nerozumím, že se to doporučení do toho akceleráku posílá ještě někam na schválení a tam to buď schválej, nebo neschválej, bude to nějak řešit, nevím. Takže doufám, že to teda schválej. Ale to schvalovat nemusíme, kdyby někoho zajímalo. Tak to je Valach. A to oni to třeba nevědějí. Ale paráda. A ještě vlastně Lili šla teda mladýho vystavovatele a to... Si nejsme úplně jistý, jak teda to dopadlo, že jo? Protože Lili to nějak neví a... Že oni dali první místo nějaký holce a měl velkýho koně. No. A pak šli jako ještě za nějakou. No. A pak přišla k nějakým třem a oni řekli, no vy tady máte zelenou, fialovou a modrou a my vám to rozdáme jen tak, jak to, protože byste stejně. Jo, tak vám to řekla. Fakt? Jo. Já jsem tam předtím řekla nějak... Tak já nevím, ale potom někde budou výsledky, takže se podíváme, takže prostě... Lili má modrou stužku z mladého vystavovatele, jestli někdo víte, co to znamená. No to je prostě, že jsem malá. Já jsem jim to říkala, že to prostě znamená, že jsem malá. Všichni jste byli malí? No.
takže tam půjdem, chápeš? Nechápem, ale když tak vám to půjde. Ježiši, proč cinkáš do talíře? Ale já nevím, já jsem to omylem. Já mě řvi. Tak ty tady cinkáš a já nemám řvát. Tak to vystihni. Ježiši. Takže potom vám teda, když tak někam napíšeme, jak to teda bylo? Já jsem rozsuchaná a jsem strašně unavená. Ale i je možnost, že než tohle sestříhám, tak už budou výsledky někde. To asi budou, mami, to budou. Takže vám to možná dáme třeba do titulku tohoto videa. Takže děkujeme za zhlédnutí ještě jednou. Mějte se krásně. Pa! Jo, a jinak pak jsme je vysprchovali a ona mi to lalka si říká. To jsem natočila. Tak čau. Čau.